Upozorněte se prosím navzájem. Ano. Prosím, počít. Prosím, všichni se přemístíte do další. Šup jeden kamarád, šup druhý kamarád v jiných rukavičkách. Už jsme ve vyhrazeném prostoru. Vidím u všech bílé rukavičky. Jestli ne, tak je vytáhneme, nasadíme a jdeme do vymezeného prostoru. Už máme hodně lidí. Přestaňte si tamhle vzadu povídat a honem s námi vytvářet rekord. Klidně, že jestli někdo z vašich kolegů nebo někdo z vašich kamarádů nemá 2 rukavičky, aby nás bylo víc. Kdo má rukavičky navíc, prosím, dejte je svým kamarádům. A kdo nechce jít vytvářet rekord, kdo se nechce... Ano, i vy tam vzadu nemáte ještě... Nebo tady tak. Už jsem slyšet. Takže já děkuji, že jste se nám takhle shromáždili na našeho čtverečku. A ještě dejte ručičky dolů a připravte se. Odstartujeme to. Chviličku vydržte. Vydržte ještě. Já to startu 3, 2, 1 teď a začneme, ano? Tak dávejte pozor, dívejte se na tlumočnici. Tak, 3, 2, 1, start. A tleskáme a 2 minuty to musíte vydržet. 2 minuty. Vydržte. Vydržte ještě držte ruce nahoře. Ještě potřebuji vidět ty ruce, ještě zbývá spousta času, takže trpělivost. Pořádně zatněte ty svaly a nechte ruce nahoře a tleskáme, máváme. Ještě nemáme 2 minuty, takže dál, vydržte to, ještě čekáme, ještě máváme. To vydržíte, to vidím, že se všichni usmíváte. Vidím, že všichni z toho máte radost. Nikdo není ještě unavený, takže ruce nahoru, stále neklesáme. Ani na mysli, ani s rukama. A máváme. Jsme v půlce. Ještě jsme v půlce teprve, takže pokračujeme. Ještě potřebujeme 1 minutu vydržet. Dál, ruce nahoře a široké úsměvy. Vydržte to, potřebujeme ten rekord ještě dokončit. Máváme. Výborně, čas se nám pomalu krátí. Výborně, pokračujeme, máváme. Vydržte. Ještě nám ruce neklesají, ale už se to blíží. Ještě 30 vteřin. Ještě 20 vteřin, za chvilku bude náš rekord. Za chvilku dosáhneme našeho rekordu, za 15 vteřin to máme v kapse. Za 10, 9, 8, 7, 5, 3, 2, 1, teď konec! Povedlo se nám dosáhnout našeho rekordu. Výborně! A nyní nám řekne pan komisař z agentury Dobrý den pro české rekordy. Tak přátelé, já vám všem přeju dobrý den. Přicházím z města Pelhřimova, kde mimo jiné není krematorium, přátelé. Kousek vedle blídlý Hliník, protože tam je město Humpolec. Nicméně já jsem měl tu čest, abych dneska vám tady mohl s radostí říct, že jste ustanovili nový český rekord v počtu tleskajících lidí v bílých rukavičkách s celkovým číslem 182 lidí. Dámy a pánové, veliký potlesk pro vás. Přesně tak to je. Vy všichni jste od dnešního dne, každý jeden z vás, rekordman a budete tak zapsáni do nového rekordu, do České knihy rekordů, dámy a pánové. Bylo mi tady s vámi strašně moc hezký, díky moc a zase někdy, někde. Nashledanou.
Takže zatleskáme panu komisaři a děkujeme, že přijel. Moc děkuji vám všem.